hledáte pro vaše dítě změnu, která zaručeně oživí klasickou hru s panenkami? Babyborn elektrický skútr a Babyborn vozík s občerstvením jsou zárukou skvělé zábavy. Děti si užijí hru při přípravě a prodávání různých svačinek. Nechybí ani autentické zvuky grilování. Vozík a skútr jsou ideální pro děti od 3 let. Na skútru můžou jezdit panenky velké 43 cm a také medvídci. Pro hraní si s vozíkem se hodí i panenky velikosti 36 cm. Aby bylo možné na skútru jezdit a aby byly slyšet zvuky grilování z vozíku, je třeba do produktů vložit baterie. Vozík s občerstvením obsahuje mnoho doplňků, například hranolky, preclíky, párky v rohlíku nebo nanuky. Prostě pro každého je tu něco. Veselé melodie a autentické grilovací zvuky vytváří tu pravou atmosféru prodeje občerstvení. Na co mají asi panenky chuť? Vozík s občerstvením nabízí výběr z 25 různých lahodných svačinek a nápojů. Vybere si zaručeně každý. V příslušenství nechybí ani grilovací kleště. Realistickou hru umožňuje fritovací koš nebo servírovací misky. Dají se tak napodobit zážitky z městských slavností nebo z objednávek ve food trucku. Je tu tolik herních možností. Můžete třídit jídlo do krabiček, smažit hranolky nebo vybírat různé omáčky a mnoho dalšího. Pohře lze všechny doplňky uložit do některého ze 6 úložných boxů. Nic se tak nestratí a vše bude připraveno na příště. Karla se těší na přípravu chutných svačinek, pro které se pak Jonáš zastaví na skútru. Na skútru totiž může všechny dobroty rozvážet. Podívejme se teď tedy na skútr. Skútr umožňuje rychlé a bezpečné doručení toho, co je právě potřeba. Součástí produktu je dálkové ovládání, kterým se skútr ovládá vpřed, vzad, vlevo a vpravo. Elektrický skútr samozřejmě potřebuje nabíjecí stanici. Na rozdíl od skutečného skútru je nabíjení pouze jako. Když se skútr připojí k růžové nabíjecí stanici, rozsvítí se světlo, takže je hra na nabíjení velmi autentická. Skútr je možné krásně ozdobit pomocí přiložených samolepek. Máte otázky? Pak je prosím napište do komentářů pod video. Babyborn vozík s občerstvením, Babyborn elektrický skútr a mnoho dalších produktů Babyborn najdete v hračkářstvích nebo online obchodech. Abychom vám ulehčili hledání, najdete dole v popisu videa odkazy na produkty. A nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu, abyste nezmeškali žádné video od Babyborn. Budeme rádi, když nás budete i dál sledovat.